Jak jsem teď šel tím vlakem, tak na tom je nějaký program, který jde ty spoje a to je úplná paráda. Jsem byl nadšený. To ještě? To bych nevymyslel, jako takový někdy komplikovaný. Míšo, ještě 20 variant. Jasně, ale ještě to, jak máme postavený jízdní řád u nás, a už to leta. Já jsem se vzdal auta v roce 2000, řekněme. Do té doby jsem jezdil autama, měl jsem i krásný BMW, všechno. A ten jízdní řád u nás, jak dělali, konkrétně v Karlovarském kraji, je velmi špatný ještě proti tomu, co vidíš třeba v Německu. No vidíš, když si zkoušíš, že chceš od někud někam dojet. Já jsem do Budějovic, jsem se začal. No, to jste. Já jsem přes Mariánky, nebo pak jsem přes do variantu. Autobus teď už je to dobrý, teď už je to taky dobrý, že už ta trať mezi Chebem a Plzní je dokončená modernizace. To se rozjelo, tak myslíš na ty nehody, protože ty rychlosti. Ne, nehody nejsou. Ale ono to těch kilo to jede. Jo, jede, no. To byla dobrá ráno. Takhle, to jo, ale celkově statisticky je železniční doprava nejbezpečnější. Ale určitě se něco stane a tak si je velký humor potom, ale... Tak to už je trachot, no, ty rychlosti, ta hmota, když to tam lítá. A vykazuje se takhle se říká. Běžná nehoda, ani to není tak zlý. Dneska už nejsou dřevěný sedačky ve vlakcích, jak kdysi. Ty lidi propíchali. Já jsem myslel to, jak by to asi vypadalo v tom vlaku, no, stejně, i když to se stejně by to vypadalo blbě.